Když se řekne 20 let, napadne nás věk, který je bezstarostný, nerozumný, svobodný. Když ale doplníme 20 let spolu, napadne nás zodpovědnost, kompromis, disciplína. Jak je to u mužského sboru? U mužů ve sboru je to určitá taková zkušenost a už taková usedlost v tím, že už z toho v těch začátkách nejsme tak vytentovaní, jo, to tam bylo špatně. My jsme obyčejný sbor, nechci žádný zpívání, dvojhlas, trojhlas a více, takže jenom dvojhlasně a když se něco pokazí, tak jenom to tam bylo špatně, tak se opravdu domluvíme lidsky jenom, protože nejsme naši profesionáli. Po chlapech, když se sejdou a zpívají, se vždycky vede hromada vtipů, že zůstávají ve sklepě. Je to svým způsobem i u těch sborů pravda, nebo to je trošičku nadsazené? Je to nadsazené. Je to nasazené. My po nějakým zpíváním do sklepu nechodíme, když nás někdo pozve, tak samozřejmě jdem, ale to nejdem, že by měl na nějakou, jak se říká lidově, chlastačku. Jdeme tam, popijeme si vínka, povykládáme, pospíváme s tím dotyčným, máme s ním vztah, když nás pozval, takže takovým způsobem, na nějaký takový holdování alkoholu ve sklepě, tak to ne, to neděláme. Jaké by to byly narozeniny, kdyby nepřijeli popřát ti nejbližší? A tak se areál za starou školou začal plnit nejenom diváky, ale hlavně gratulanty z řad blízkých i vzdálených mužských sborů. Šardicemi se nesl nádherný zpěv mužských sborů. Málo kdo ví, kolik práce a disciplíny je spojeno s organizováním zkoušek. Na pódiu se střídali sbory a nešlo si nevšimnout, že převážná většina mužů sboru je dřívějšího data narození. Jak je to s mladšími zpěváky? Mladší nechodí. Mladší začali chodit, ale po pár, jak jsem říkal na začátku, dojde jednu, dvakrát na zkoušku, pak nemá čas, pak mu do toho vlezlo to, pak to, pak nemůže z rodinu tam a tam. To, ne, ne. Máme zkušenosti, že a když ten mladý dojde, tak a když někdy jde s náma na vystoupení a naučí se ty tři, z pravidla to bývou tři písnička, když se to aj naučí, tak odespívá jednu, maximálně dvakrát a konec. A konec. Jak to, že máte vy čas a on ne? No, je to ten vztah a to srdíčko té písničce. Já když jsem byl mladý, já jsem totiž hrával v Lechovce, až potom jsem přestal, už mě bylo 50, tak jsme to založili po 50. No a já třeba mám vinohrad a vím, že máme zkoušku, tak si tu práci musím udělat dopředu, anebo si to naplánuju po tým, ale na tu zkoušku musím být zavčas. Nedá mě to, když už jsme u těch mladých, ten folklor v Šardicích má obrovskou tradici a má obrovské kořeny. Jak to vidíte do budoucna? Je to podle, vždycky podle ročníku, jak je silný ročník a jak jsou zapálení do folkloru. Před pár rokama tady to bylo dobrý, bylo hodně chlapců, děvčat, tak se naučil ten slovácký kružek různý tance a bylo to v pohodě a jezdili někde pryč a teďko ty kluků není prostě. Děvčat by bylo, ale není kluků. Mezi gratulanty nemohla chybět paní starostka Blažena Gáliová. Zajímalo nás, jak mužský sbor pomáhá obci. Oni pomáhají obci. Oni pomáhají obci a přispívají obci tím, že tady uchovávají ty tradice. Uchovávají to, že ty písničky budou pokračovat, budou si je pamatovat děti, jejich děti, vnoučata, vnuci a pomáhají při všech akcích obci. Já vždycky, když jsou hody, tak se domlouvám s mužáky, jestli pomůžou stárkům při zpívání u baráku a prostě vždycky se na ně můžeme spolehnout. Jakákoliv se koná akce v obci, tak oni pomůžou a za to bych jim chtěla strašně moc poděkovat. Co byste chtěla popřát šardickým mužákům? Tak já bych chtěla popřát všechno to, co se přeje při takovém výročí, to je štěstí, rodinnou pohodu, elán, optimismus, ale hlavně to zdraví, a aby našli nějaké nástupce za 5 let, abychom se tady všichni ve zdraví sešli a oslavili to jejich 400.